V sobotu 25. června v rámci Dne dětí ve Zbyslavicích vyvrcholil projekt badatelsky orientované výuky, na který získala místní základní škola grant od Moravskoslezského kraje. Dnes teda je slavnostní ukončení tohoto projektu. Máme konferenci, kde probíhá takzvaný pohádkový les, kde jsou pohádkové bytosti a děti zde budou trošičku bádat. Pro všechny děti, které ve slunečný den na fotbalové hřiště, kde se akce konala, dorazily, byl připraven velmi atraktivní program. Dneska probíhá dětský den ve formě bádání v pohádkovém lese, kde děti budou plnit jednotlivé úkoly, za které pak dostanou odměny. Týká se to třeba měření stromů, jak starý je strom, nebo co všechno stihnou za minutu. Jsou to, si myslím, zajímavé úkoly, které děti trošičku i znají. Hřiště bylo tedy plné malých zbyslavických badatelů. Co si však máme pod tímto pojmem přesně představit? Zbyslavští badatelé jsou žáci ze základní školy a mateřské školy Zbyslavice, které se zapojily do projektu Badatelsky orientovaná výuka. Zkoumali jsme své okolí a věci kolem nás a dozvěděli se spoustu informací. Zajímalo nás také, jak celé to badatelství probíhalo. Naše badatelské téma probíhalo dobře, naučili jsme se spousta nových věcí a dělali jsme různé pokusy, například s rostlinami, jak rostou na slunci a jak rostou ve tmě. Ptali jsme se dětí, které badatelské téma je nejvíce zaujalo. Nejvíce mě asi zaujalo téma papír, protože jsme nejdříve dali i noviny a krepový papír do mixéru, pak jsme to rozmixovali a rozložili na podložku a pak jsme to rozválili a nechali uschnout. Zeptali jsme se, zda by děti chtěli ve svém zajímavém bádání pokračovat i do budoucna. Ano, chtěla, protože jsem se dozvěděla hodně zajímavých věcí, třeba jak se vyrábí papír a doufám, že v tom příštím roce budeme pokračovat.